Tak jsme se zeptali paní a paní říkala, že to je jak citron, takže teďka jdeme ještě se kouknout do různých obchodů jiných pro nějaké ovoce a pak to ochutnáme všechno na konci. Kromě Dr. Pepperů. No, to je spíš taková mňamka. Tak trošku změna Na plánu, jdem si zahrát. Alze, kameraček, nic moc. Jejda. Počkej. Ježiš, tak to je hnusný. Fuj. Víme z Alzy a jdeme do dalšího obchodu. Zatím totiž máme jenom Možná se pak tohle. vrátíme. Jdeme do dalšího obchůdku. Vezmu tady eskalátory. A jinak bohužel jsem zapomněla, jak se ta sračka jmenuje. Jejda. Nevím, je to prostě něco to. Nevím. Ale vypadá to opravdu krásně, musím říct. Takový krásný seschlý vejce. Rozmáčknu to. Omylem. Ale ne. Žádný viditelný jakože to. Žádný viditelné poškození. Takže pohoda. Jdeme dál. Tady jakože za chvilku by mělo být na rohu na další obchod. Tak uvidíme se tam. Nazdar. Tak jsme tady. Ale samozřejmě nebudu vevnitř natáčet. Jo. Tak prej jsme nemohli natáčet, tak jsme aspoň koupili tohle. Jako nevím, co to je, ale prej se má ten vršek ukousnout. Nějaký, Ale jsem se koukal správně. je to Má nějaký lesní plody, nějaký lesní plody, myšpulí. protože se to musí ukousnout ten vršek a vyplivnout to. Mělo by to být nějaký jakože měkký, že to prostě uhryzneš, vyflusneš a máš prostě pití. Já to zkusím. Jo, funguje to. Tak jak to hodnotíš? Hodnotím 7 z 10 jako. Není Jo. to špatný. Tak to je pohodka. Tak jdeme dál a to ještě do směnárny. Vezmeme nějaký random měny. Nebo uvidím. A tak čauky. Jdeme do Mekáče jen na chvilku. Na nějakou mňamku. Pauzička. Půzička. Tak jsme u dalšího obchodu. Vevnitř Kapibára. Vevnitř radši natáčet nebudem, aby nezmagořili, ale uvidíme se ze zboží. Takže byli jsme v dalším obchodě a vzali jsme takhle hezky zabalenou marakuju. Paní nám neřekla, jak se to má jíst, řekla nám, že to máme najít na internetu, tak to pak najdeme a pak to sníme dohromady i s naší mučenkou. A jdeme se do posledního obchodu, pokud tam nic nebude, tak jdeme zpátky domů, naservírujeme to a Tomáš to sežere. A ten náš další obchod je Hitko. To je spíš takový jakože prostě všechno, ale nějaký ovoce tam podle mě taky měli. Tak se zkusíme kouknout. Vevnitř natáčet nebudem, ale jo, tam možná můžeme to něco to ukáž. ukradela. Možná něco ukážem. Jo, budeme natáčet vevnitř, to je jedno. Peace. Jdeme dovnitř. Tak, jak ti to chutná? Dobrý. Já. Hele, ani to tak drahý nebylo, jako na to, že to byl nějaký, jakože americký, nebo co to bylo. Tak jdeme domů. Na servíru Tomášovi ten pokrmy z toho ovoce. A uvidíme se u hodnocení. Taky ukážu i nějaký jakože kousky z toho, jak to připravuju. Tak peace, zdar. Otevři to. Brez to má dát do vody, takže nevím, ale zkusím to teda. Hele. Ty semínka jsou dobrý jako. Takže mučenka 8 z 10 dávám. Jestli takhle to ještě vypadá, než prostě je to taková kůže
A pak vevnitř to takový semena, který tam jsou jakože docela na volno. To bylo to docela dobrý. Ty semena byly takový sladký, jinak normálně jakože ta šťáva z toho semínka byla taková jakože divná. Tak jdu vyhodit obal, jdu ujít prkínko a jdem si připravit marakuju. Takže marakuja se má jíst, když to rozřízne a sehrou se zevnitř ty semena. Tak to jdem zkusit. Je to tvrdý.